Ty vole, toč to, toč to. Ale kdo to? To je Sulej, že jo? To je Sulej, že jo? No. No, jsem říkal, že je to Sulej. No, dobrý no. On tam zase chčije. Ty vole. Jste trapný kluci, že jo? Opravdu teda, no. To je Jo, ubohý. trapný. Tohle to je ubohý, chcát Ano, tady. ano, tohle je opravdu Jo. ubohý. Nepochcel jsi z botu? Na úrovni první třídy, víte? Jo, opravdu. na úrovni první třídy. Tohle to je ubohý. Já tu tvoji ubohost dám zase na YouTubeko, jo. Vy tu jako budete stát, jako jo, dokud neodejdu. No tak jako asi tím bavím, nevím co ty. No, nevím teda, co je na tom teda k pobavení a jestli vás můžu poprosit, tak vy laskavě netočte, mě to nezajímá. Tak já myslím, že jsi na ty kamery zvyklý, ne? Na tom No, YouTubeku. mě to nezajímá, prostě tohle ubohý prostě a je to na úrovni mateřské školky, jo, takže s tím jděte laskavě do prdele a do hajzlu, nazdar. Jo, čau, no. Ale na tom YouTubeku to bude, jo? No, tak nic, jdem.